Jaké výhody přináší používání KX Tree Shears? Z našich vlastních zkušeností víme, že práce se musí udělat bez ohledu na okolnosti. To je důvod, proč byly nůžky na stromy KX Tree Shears vyvinuty tak, aby odolaly i extrémní zátěži v drsných podmínkách. Naše patentovaná konstrukce se vyznačuje vysokou pevností a využívá těch správných materiálů na těch správných místech. Díky tomu jsou naše výrobky extrémně odolné. Nůžky na stromy KX Tree Shears se vyznačují modulární konstrukcí, která díky možnosti výměny dílů zajišťuje prodloužení životnosti výrobku. Díky dvěma válcům a dvěma pomocným táhlům mají naše nůžky na stromy vysokou sílu střihu a úchopu, zatímco si udržují obratný a odlehčený tvar. Máme v nabídce různé rozměry nůžek na stromy pro bagry různých velikostí. U všech našich výrobků je řada vlastností zajišťujících lepší použitelnost. Naše nůžky na stromy mají širokou úchopovou část. Nejširší část tvoří hroty štípacích čelistí, které jsou velmi dobře viditelné z kabiny stroje. Díky šířce čelistí je možné najednou stříhat více dřevní hmoty a také odklízení porostu rychlejší a efektivnější. Preciznost umožňuje tvar čelistí. Prohnutí čelistí vede strom směrem k čepeli a pevně ji přidržuje na místě. Tyto zuby na vnitřku čelistí zajišťují dodatečnou stabilitu a zabraňují vyklouznutí stromu při zavírání čelistí. Díky zaoblení vnější strany čelistí se ostatní dřeviny drží mimo dosah a minimalizuje se tak jejich fyzické poškození. Naše nůžky na stromy mají dostatečnou výšku. Ta zajišťuje pevný úchop a stabilní manipulaci se dřevem. Čepel nůžek na stromy KX Tree Shears má ostří na obou stranách proti čelistem, takže umožňuje stříhat stromy ze dvou stran. Čepel je také oddělitelná, což dává výrobku vedlejší využití jako nakládací drapák. Nový a zdokonalený upevňovací mechanismus čepele usnadňuje její odpojení a připevnění k nůžkám na stromy. Pro naše výrobky nabízíme celou řadu příslušenství, od sběračů až po nejrůznější přídavné díly. Náš sběrač se může pochlubit patentovanou konstrukcí s pevným sevřením. Práce se sběračem vám ušetří čas a šetří palivo, protože můžete mezi ukládáním dřeva udělat více střihů. Sběrač zvyšuje výšku nůžek na stromy, díky čemuž je manipulace se dřevem ještě stabilnější. Tady můžete vidět extrémní ukázku toho, co všechno můžete s KX350 a sběračem zvládnout. KX Tree Shears usiluje o to, aby nabídla špičkové výrobky s všestranným využitím. Více informací najdete na stránkách kx-treeshears.com. Odebírejte pro další informační videa o našich výrobcích.